Vážené dámy, vážení pánové a milí přátelé, vítám vás všechny. Je mi velkým potěšením, že se dnes scházíme online, abychom společně oslavili 72. výročí založení Čínské lidové republiky. Rok 2021 je významným rokem v dějinách čínského národa. Slavnostně jsme uvítali jste výročí založení komunistické strany Číny. Připomněli jsme si slavnou historii stoletého boje strany a vzhlíželi ke světlé budoucnosti velkého obrození čínského národa. Pod pevným vedením ústředního výboru strany v řadě se soudruhem Xi Jinpingem se lidé všech etnických skupin v Číně sjednotili a urputně usilovali o to, aby se nakonec podařilo odstranit absolutní chudobu a vybudovat střednie prosperující společnost ve všech ohledech. Vydali se tak na novou cestu budování moderní socialistické země ve všech ohledech. V roce 2021 jsme na základě nové fáze rozvoje začali zavádět nový rozvojový koncept, tvořit nový vzorec rozvoje, prosazovat vysoce kvalitní rozvoj a zajistili hladký začátek implementace 14. pětiletého plánu. Životní podmínky lidí se neustále zlepšují. Čínští občané se nyní stabilně přibližují k cíli společné prosperity a užívají výrazně větší pocit dostupnosti, štěstí a bezpečí. Vážené dámy, vážení pánové, v roce 2021 čínská diplomacie postupovala stále dopředu a pevně hájila národní zájmy a důstojnost. S rozhodností jsme oponovali hegemonismu a mocenské politice, uplatňovali skutečnou mnohostrannost a pokračovali v prosazování společných hodnot celého lidstva, jako jsou mír, rozvoj, férovost, spravedlnost, demokracie a svoboda. Čína vždy byla, je a bude tvůrcem světového míru, přispěvatelem ke globálnímu rozvoji, obhájcem mezinárodního řádu a poskytovatelem globálních veřejných produktů. S nadšením jsme navázali spolupráci v rámci boje proti epidemie. Aktivně jsme reagovali na klimatické změny. Iniciativně jsme se účastnili reform v globálním řízení a podpořili jsme nový pokrok v rámci budování společenství se stylenou budoucností pro lidstvo. Vztahy mezi Čínou a světem budou čím dál těžnější. Plány Číny budou vůči světu čím dál otevřenější. Nový pokrok Číny přinese světu více nových příležitostí pro vzájemně prospěšnou spolupráci. V roce 2021 slavíme 72. výročí čínsko-českých diplomatických vztahů. Přátelství mezi oběma zeměmi se neustále prohlubuje. Vzájemně prospěšná spolupráce je plodná a medilidské vyměny vzkvětají. Udržovat a rozvíjet dobře čínsko-české vztahy je v souladu se současným trendem míru, rozvoji, spolupráce a vzájemné prospěšnosti. Je to také v souladu se společnou dohou obou národů.
Když budou obě strany dodržovat mezinárodních práv a základní normy mezinárodních vztahů, budou navzájem respektovat klíčové zájmy a důležité záležitosti druhé země a společně pevně podporovat přátelskou spolupráci. Také se bude moci čínsko-české strategické partnerství neustále rozvíjet a bude tak čím dál lépe prospívat oběma zemím a jejich občanům. Za několik měsíců proběhnou zimní olympijské hry v Pekingu. Věřím, že to budou jednoduché, bezpečné a skvělé olympijské hry. Přeji sportovcům z Číny a České republiky dosáhnout nových úspěchů a těším se na posílení spolupráce mezi Čínou a Českou republikou ve sportu a dalších oblastech. Taky se těším na větší prohlubení vzájemného porozumění a přátelství mezi národy obou zemí. Nakonec bych rád popřál, aby obě země byly v prosperitě a jejich lid byl v harmonii, aby se čínsko-české vztahy stabilně rozvíjely. A také vám všem přeji mnoho štěstí a zdraví. Děkuji.